Takže ahoj, já se jmenuji Michal Maňák, pracuji jako interakční designer teďka v LMC. Interakční designer, můžete si to představit jako UX designer, ten, co vymýšlí, jak by ty věci měly fungovat, jak by měly vypadat. Navrhuji v LMC produkty primárně pro personalisty, když potřebují pořešit nábor, když hledají nový lidi, tak navrhuji vlastně proto ty nástroje, které tady máme. Předtím jsem například pracoval v Good Data, kde jsem navrhoval desktopové a webové věci na nahrávání dat. A předtím jsem navrhoval webovky a mobilní aplikace a další podobné věci. A když to vezmu, tak dneska spousta společností začíná fungovat s využitím nějakých agilních metodik pro efektivnější jako řízení. V LMC využíváme například Dual Track Scrum. A o tom se ještě tak potom můžeme podiskutovat, kde vlastně neustále hledáme příležitosti pro to, jak vlastně zvyšovat hodnotu toho produktu. A jinak vývoj jako jede klasicky scrumově, to asi znáte. A za tu dobu, co vlastně se designu věnuji, tak jsem si vytvořil určitý postup, ve kterém je právě spolupráce strašně důležitá. A ať už to jsou spolupráce s kodery, z grafiky, s produkťákem, s obchodníkem a s dalšíma lidma, kteří vlastně do toho vývoje zasahují. A o tom bych vám právě dneska chtěl říct, jak to vlastně děláme, co se nám tam daří, co se nám nedaří a co jsme s tím případně udělali. Tak když to tak vezmu, tak podle mě je vlastně design týmový sport z toho důvodu, že abychom skutečně našli to nejlepší řešení, tak je vlastně potřeba najít průnik toho biznisu, té technologie a vlastně jako těch potřeb lidí. A společně právě na tom spolupracovat tyhle ty lidi, protože když si vezmu, že kolikrát jsem jakoby zkoušel a vymýšlel jsem v různých jako projektech nějaký návrhy, tak když ty návrhy byly třeba fakt opravdu co nejlepší jako pro ty lidi, pro ty uživatele, tak typicky byly prostě strašně drahý vyrobit a nikdo to jako nechtěl dělat a muselo se to osekávat. To samé, když je to zase hodně technologický, tak to pak jako nikdo pomalu nemůže používat. A tak podobně. A když si vlastně vezmu, jak proces návrhu jako takovýho funguje, schrnul bych to zhruba právě do třech bodů hlavních. A to je, že se hledá nějaká příležitost k tomu, co se bude řešit, proč se to bude řešit, jaký to bude mít dopad. Pak se tam zpracovávají právě ty nápady, ty návrhy, který se mají jako realizovat a v podstatě potom už je samotná nějaká výroba. Když si vezmu vlastně, jak tohle to funguje, tak třeba nás produkťák říkal, co vlastně očekává jako od člověka, jako od designera a on vlastně očekává, že ten člověk vlastně kompletně vymyslí, jak má ta věc fungovat. A protože kdo by jiný to měl být, než jako ten designer. A ideálně to právě je, když ty lidi spolupracují spolu, aby hledali právě ten střed. Ale ono to jakoby zase tak jako jednoduchý není, když si vezmu a rozdělím to právě ty tři body do trošku víc, tak je to právě hledání příležitostí, je to nějaké experimentování s těma příležitostma, zkoumání, jestli opravdu mají takovou hodnotu, jestli o to vůbec bude zájem. Je tam potom nějaký jakoby jejich zpracování a další ověřování a další body. A právě v tomhle tom ty lidi musí nějakým způsobem spolupracovat. Někdo musí říct, že to někdo třeba musí spočítat, že nějaký nápad bude mít takový dopad, jo, třeba na zákazníky, jestli se tomu vůbec budeme věnovat. Někdo potom třeba ty návrhy nebo ten výsledek musí odkomunikovat těm zákazníkům, takže by tomu měl vlastně jakoby rozumět. Někdo musí pochopit, co vlastně ten daný návrh jako znamená a bude, protože ho bude vyrábět. Někdo ho musí obarvit. A takovýhle věci. Takže si myslím právě, že aby tohle to opravdu dobře jako fungovalo, tak musíme spolu fungovat jako tým, musíme si víc věřit. Já se právě o tom budu zmiňovat v průběhu. Měli bychom zapomenout na svý ego, na to, že já jsem ten nejlepší, že já to vymyslím. A já právě tu spolupráci vnímám hodně důležitou i z toho důvodu, že dneska vlastně spolupracuju se třema produktovými týmama a do toho ještě mám jakoby na starost stážistu, kterýho vlastně pomáhám nějakým způsobem jako rozvíjet, takže toho moc času na to, abych s někým diskutoval, jestli tam bude zelený tlačítko nebo tmavší zelená, opravdu jako nemám čas.
A když jsem právě zmiňoval to hledání příležitostí, co si pod tím představit, já jsem vždycky vlastně ten návrh toho produktu chtěl dělat tím způsobem, jak to děláme dneska. Že vlastně jsme hledali tu nejlepší příležitost, kterou můžeme přinést tomu zákazníkovi, tomu člověku, který vlastně to řešení bude používat. V LMC to děláme tím způsobem, že vlastně my od vlastníků společnosti, od vlastníků LMC dostaneme nějaký business cíle. Můžete si to představit třeba o 30% zvýšit retenci třeba zákazníků, akvizici nových uživatelů, a to je vlastně všechno, co od nich dostaneme. A v podstatě už je právě potom na nás pomocí různých jako metod dospět do toho bodu, kdy vlastně se nám tenhle ten cíl podaří splnit. A když to tak vezmu typicky právě, aby jsme tohle byli schopni dosáhnout, tak šťouráme se v datech, koukáme do analytics, koukáme do databází, sbíráme zpětnou vazbu od lidí pomocí dotazníků, kdy kvantifikujeme hypotézy, děláme testování použitelnosti, děláme AB testy a podobné věci. Prostě hledáme, kde je vlastně ten problém, který když opravíme, tak vlastně to přinese tu vyšší hodnotu pro ty lidi, ale i vlastně pro nás jako pro společnost, protože potřebujeme peníze na další rozvoj. A když to tak ještě vezmu, tak vlastně to funguje tak, že jako říká se tomu product discovery, to hledání té příležitosti, že když nás něco napadne a potvrdí se, že to prostě nedává smysl, tak to s klidem zahodíme. A právě v jednom z projektů, na kterým teďka pracujeme, jsme nějakým způsobem takhle sbírali informace. Zkoumali jsme, proč některým lidem se nedaří něco, co je vlastně klíčového pro tu službu, vlastně jako jejich zapojení těch lidí, a jezdili jsme do těch firem, byli jsme třeba ve Frýdku Místku, kde jsme se v jedné výrobní společnosti bavili přímo s těma zaměstnancema, procházeli jsme si tam výrobní linku a byli jsme třeba potom ještě jako v Brně a v Praze. A takhle jsme zkoušeli na základě toho, co jsme se dozvěděli, jako různý nápady, a aby jsme právě hledali jsme tu věc, jak to posunout dál. A jak jsme také ty informace měli a zkoušeli jsme různý nápady, tak vlastně nám potom uzrál takový nápad na novou věc, která se zdála být jako fakt super. A já právě, abych to někomu byl schopen vůbec jako odkomunikovat, o čem to vlastně je, tak jsem si to prostě jenom tak naskicoval na papír. Chvilku jsem o tom přemýšlel a řekl jsem si, asi bude nejlepší, když to spojím a vlastně to před nima jakoby proklikám. Takže jsem si vzal vlastně Adobe Experience Designer, tam jsem si propojil pár naskicovaných obrázků a na jednom z našich meetingů jsem jim to jakoby prezentoval. Všem se to strašně se jim to líbilo a začali jsme právě přemýšlet nad tím, co s tím dál. A tak jsme si řekli s Ivčou, s naší user researchkou, že by bylo asi nejlepší to fakt opravdu hodit jako mezi lidi, jako před lidi a sebrat na to zpětnou vazbu. A takže jsme si jako sem pozvali k nám do LMC nějaký zaměstnaný lidi, protože to bylo pro zaměstnaný, a vlastně jsme jim řekli, ať si to vyzkoušej, zjednodušeně řečeno. A vedle nějakých dílčích problémů jsme zjistili, že to opravdu vypadá hodně dobře, že jako je tam velká šance, že pomalu o 100% můžeme zvětšit ten náš cíl. A tak jsme jako naplánovali ještě druhý kolo, kde jsme využili zase jinou formu prototypování a vypadly nám z toho nějaké věci. A protože se to opravdu zdálo být jako dobrý, tak jsme potom vlastně zajeli jsme za klukama vývojářema do Brna, kde vlastně jsme jim ukázali do detailu a vysvětlili, jak to vlastně celý funguje, jakou zpětnou vazbu jsme nazbírali, a řekli jsme jim, že teďka už potřebujeme jako ještě reálnější informace. Protože když si sem někoho pozveme do kanceláře na testování, tak jako získáme zpětnou vazbu na to, jestli rozumí nějakému tlačítku nebo nějakému textu, ale nezjistíme opravdu reálný dopad z toho, když oni to budou používat někde ve firmě. Takže jsme s nima zajeli, celý jsme jim to představili a s využitím existujícího řešení jsme vlastně připravovali takový ten MVP experiment, že jsme se snažili vyrobit co nejrychleji nějaký prototyp, který můžeme potom pustit mezi lidi a sebrat zpětnou vazbu. A to se nám právě podařilo za poměrně krátkou dobu, protože oni už vlastně ty předchozí návrhy viděli, tak za poměrně krátkou dobu jsme zjistili, že něco reálného můžeme vyrobit jako za 40 hodin a pustit to právě jako do firem a udělat ten experiment a pak si prostě na konci říct, dává to smysl, budeme do toho investovat dál a budeme to prodávat, a nebo to smysl nedává a celý to zahodíme a budeme zase hledat něco jiného.
díky tomu, že jsme si to vlastně takhle jako celý procházeli, a tak máme vlastně jako reálnou představu o tom, co řešíme, proč to řešíme, dostali jsme vlastně, vyjasnili jsme si tam nějaké věci, které můžou fungovat, nemusí, a jsme vlastně jako připraveni na to, kdyby jsme to náhodou opravdu vyráběli, tak co je potřeba jako udělat dál. Já právě, abych si ušetřil trochu času, tak jsem do toho zapojil další kolegy. Máme vlastně v 11. patře takovou stěnu, kam jsme si normálně nalepili kus papíru a kde jsme to vlastně celý rozmýšleli. Nalepili jsme si tam právě pro to další testování nějaký papírky, aby jsme si na to dali pozor. A vlastně jsme do toho pozvali i vizuálního designéra, který, i když jsme tam rozmýšleli nějaký jako interakce a nějaký fungování, tak vlastně ten vizuální designer to potom musí nakreslit. A aby to udělal samozřejmě zase nějak jako efektivněji, tak jsme mu to vlastně celý jakoby představovali tím, jak jsme si o tom povídali. On nám k tomu dal nějaký nápady a teďka mnohem líp jako ví, proč to musí obarvit, tak jak to musí obarvit, jaký nápady do toho přinést. A co jsem viděl teďka od něj nějakou práci, tak to vypadá docela dobře. A právě když si vezmu, že takhle hledáme nějaké příležitosti a opravdu se to potom potvrdí, tak je potřeba ty návrhy nějakým způsobem ještě jako dopracovat, dotáhnout je do detailu. Protože když děláme nějaký prototypy, tak tam opravdu nechcem asi strávit čas tím, že budeme ladit úplně všechno. Takže potom potřeba ty návrhy nějak dopromyslet a doladit. A když si vezmu, jak jsem fungoval já a jak vím, že funguje docela dost lidí, hlavně ze začátku, tak já jsem vlastně hodně věcí se snažil udělat sám. Nikoho jsem do toho zapojovat nechtěl. Říkal jsem si, já to vymyslím. Měl jsem tam trochu toho svého ega, že já jsem ten designer, který to celý vyřeší. A předkládal jsem teda před kluky, jako před vývojáři většinou jako hotovou věc. A samozřejmě oni mi to rozbíjeli, říkali, tohle to není možný, a tohle to nikdy nebude fungovat, tohle bude tak a tak drahý. A vlastně jako se dospělo do toho, že já jsem to musel celý zase předělat. Takže jsem vlastně tu práci musel udělat dvakrát, což bylo docela drahý, mě to docela vadilo, demotivovalo a trávil jsem tím docela hodně času. A tohle to bylo z toho důvodu, že já jsem vlastně jako svým kolegům, když to tak vezmu, který kopali za stejnou věc jako já, tak já jsem jim jako nevěřil. A já jsem si říkal, já o tom designu toho vím tolik, oni jsou prostě jenom blbí programátoři, tak co oni můžou vědět o designu. A takhle to jako bylo, nechtěl jsem se s nikým dohadovat a myslel jsem si právě, že já jsem ten bůh, který takhle to dokáže všechno vymyslet. A ve výsledku mi to ale uškodilo. Pamatuju si, jak mi jeden designer z jedné filmy říkal, když jsme se bavili o nějaký spolupráci, oni ho z té firmy nakonec teda vyhodili, že on ty lidi ostatní nespolupracoval s nima, protože vlastně nejsou kompetentní, aby mu pomáhali dělat nějaký designový rozhodnutí. Což mi právě přijde teďka v této souvislosti jako docela vtipný. Ono je právě jako ta spolupráce je trošku složitější v tom, že máme právě nějaký vnitřní ego, tak jak si dávat jakoby zpětnou vazbu, jak si ty věci vlastně vůbec vyřešit mezi sebou. Jo, někdo si právě myslí, kolikrát jsem to taky řešil. Jo, teď si budem dávat zpětnou vazbu, ty oni mi to rozbijou. Já jsem tady s tím trávil tolik času, to je jako špatný, já nechci, aby mi to někdo jako rozbíjel. Zatímco ona právě zpětná vazba, proč do toho ty lidi zapojou, je takový ten druhý pohled. Někdo přemýšlí úplně jinak než já, což je právě super. Někdo mi řekne věci, které mě jako nenapadly. A nevadí, že mi nenapadly, protože to vymyslí se mnou někdo jiný. A berou to právě třeba jako útok na sebe, na to, že vlastně oni to něco nedokážou udělat, za co jsou placený. A já si právě myslím, že ta zpětná vazba je něco, co se dá poměrně, dávání jako zpětný vazby je něco, co se dá poměrně jako snadno naučit. Vlastně i tady v LMC, když si to vezmu, tak se to furt jako učíme. Máme právě u té kreslící zdi nějaké jako takovéhle cvičení, kde to prostě jako zkoušíme a hledáme ty způsoby. Je to hodně dobrý v tom, že člověk, když se to začne učit, tak mnohem líp se mu i přemýšlí. Protože to není jenom o tom, mně se to líbí, mně se to nelíbí. Ale je to o tom říct, mně se to nelíbí, protože to nepomůže tomu člověku v tom, co jako chce dosáhnout. Ono právě jak důležitý, když si vezmete ten střed, tak proč jako lidi vlastně jako nechtějí spolu spolupracovat, je vlastně hledání nějakého kompromisu. Jo? To je taky právě v tomhletom blbý, že oni si myslí, že tohle je úplně to nejlepší řešení, ale často si neuvědomují právě ty dopady, že to může být tím, že se nějaké řešení vezme a bude se vyrábět, že ta cena bude dvojnásobná, ta technologická, a přinese to o něco jenom větší hodnotu. Takže oni ten kompromis hledat nechtějí. Ale přitom to je právě taky, je to ten průnik.
Já právě tohleto, když si vezmu, jak jsem se začal jakoby víc jako o tohleto zajímat, jak prostě být efektivnější s kolegama, jak vlastně dělat opravdu svoji práci pořádně, tak já, co jsem jako pochopil, začal jsem jako ty lidi nějak jako odhadovat, co je baví, co je nebaví, a začal jsem jim především hlavně jako věřit. Začal jsem jim předávat víc informací, začal jsem je do toho zapojovat, nebál jsem si ty věci s nimi jako vydiskutovat, protože nám to v tomhle tom hodně pomohlo. Začal jsem je do té práce zapojovat, jsem moc rád, když někdo vymyslí něco, co já nevymyslím, protože mi to právě přinese ten další pohled. A často jsem měl právě sklony v tom, že já jako UX designer nejsem jakoby grafik, nemám úplně tohle dobrý, a kolikrát právě jsem jim jako do toho kecal, že tam musí aplikovat různé principy, že tu vizuální hierarchii musí dělat jinak. Do toho jsem jim musel kecat z toho důvodu, že jsem mi právě do toho nezapojil, že já jsem jim vlastně nepředal ten svůj záměr, o který jsem se tam snažil, a musel jsem to s nima furt takhle procházet. A tím, jak jako do toho zapojím, tak už to řešit nemusím, protože oni to ví a dokážou to vyřešit. A ono to jakoby takhle spolupracování někdy úplně nejde, když si vezmu, že my jsme si třeba v Good Data s tímhle s tím hodně jako pohrávali, zkoušeli jsme ty lidi zapojovat, a kvůli tomu, aby se nám ta práce dělala efektivněji, tak jsme tam vlastně vymysleli něco, čemu jsme říkali Design Guidelines. Bylo to takový jako rozšířenější Visual Style Guidy, který jsme postupně rozvíjeli a používali, aby nám jako ušetřili práci. Že tlačítka jsme prostě měli furt stejný, tak nebylo potřeba vymýšlet, tak na to kluci vývojáři napsali prostě nějaký komponenty. A co se nám právě stávalo, že občas se mezi námi designery objevil někdo, kdo vlastně jako chtěl prosadit nějaký svůj záměr, že měli jsme třeba, myslím, dvě velikosti tlačítek, a on prostě z nějakého důvodu potřeboval ještě jinou velikost. A teďka jako kluci, když jsme tam tyhle ty věci jako vymýšleli, tak oni nám jako říkali, to bude trvat prostě strašně dlouho, proč si to vymýšlíte, proč se s náma o tom nikdo jako nepobavil, jo, a my to teďka máme programovat. Tak ono nám to právě ty diskuze a tyhle ty věci jako docela komplikovalo, tak my jsme právě pro ty design guideliny měli ještě nastavený takovou věc, že tam byl vždycky někdo, kdo se o to staral, říkali jsme mu gatekeeper, který prostě řekl, ne, to se tam prostě dávat nebude. A shodli jsme se na tom vždycky jako s vývojářem a prostě se použila ta nejlepší alternativa, která už v těch guidelinách byla. A mluvím o tom s tím, že to jsou vlastně jakoby nějaký frameworky, které nám hodně můžou usnadňovat jakoby tu práci, že společně s vývojáři jsme třeba nějaký pravidla do těch guidelines vymysleli, ale třeba teďka v LMC, když si to vezmu, tak jedna služba, jako její jako prezentační forma, vrstva, běží na Bootstrapu, vlastně na tom kompletním, a super je, že protože umím trochu kódovat, tak já když vlastně stavím nějaký wireframe nebo prototyp, tak to nebudu dělat zdlouhavě v nějakém actionu, ale využiju svoji schopnosti tak, abych ušetřil těm ostatním práci. Takže já vlastně to jakoby nakódím v tom Bootstrapu a když je potřeba, tak udělám prototyp, který je jako hejbací, a vlastně oni ten kód můžou jako rovnou přejmout. Jenom si tam doladí nějaké svoje věci, co je potřeba. A hodně nám to usnadňuje ty diskuze, ten čas spálený nad tím, jestli tam má být takový a makový tlačítko, protože já prostě využívám ty tlačítka, které tam jsou. A když to právě srovnám s tím, co jsem řešil v jiné firmě, tak tam byl vlastně nějaký reaktní knihovna pro materiál design, a my jsme právě nějaký interakční prvky potřebovali jakoby přidat, protože to tam nebylo jakoby dodělaný ještě v té době. A bylo právě strašně složitý tohle to řešit, takže vždycky jsme hledali, jak to udělat, zjistili jsme, že to bude ukrutně drahý, takže jsme pak museli předělávat celý ten design, aby se využili ty komponenty, které tam byly. A ten kompromis vlastně stačil aspoň pro tu první verzi. A když si právě vezmu, jak takhle jakoby funguju, jak prototypuju, dělám to kvůli tomu, aby jsme to využili právě na to testování, když zpracováváme ty návrhy, taky proto, aby jsme si to potom nějakým způsobem jako co nejefektivněji předali. Aha. Já právě jako neprototypuju jako kvůli nějakému nástroji, ale kvůli tomu jako účelu, takže vždycky si vyberu ten daný nástroj, který mi nejvíc pomůže. Já když si vezmu právě, jak jsem říkal o tom MVP experimentu, teďka ty nové věci, tak já jsem si vlastně dost věcí rozkreslil jen tak jako na tablet, a vlastně jsem to v Experience Designeru jenom jakoby spojil. To jsme mohli rovnou jakoby testovat, bylo to strašně jednoduchý vyrobit, bylo to rychlý a mohl jsem to ukázat někomu dalšímu. Jenomže my jsme pak Doufám, že to je vidět. Jenomže my jsme pak chtěli dělat právě nějaké úpravy, chtěli jsme testovat nějaké další věci,
takže ten experience designer už na to nebyl dobrý. A tak jsem si prostě sednul, vzal jsem jQuery a Bootstrap a něco jsem si tam prostě jako na prasáka naprototypoval. Bylo to jenom pro nás. Bylo to jenom pro nás a my jsme díky tomu vlastně mohli jako ověřit i složitější interakce v tom produktu. V ostatním jsem potom fakt mohl ukázat neomezeně, jak to celý bude fungovat, mohli se na to podívat a potom, jak jsme právě jeli do Brna, tak vlastně mohli i velice snadno odhadnout, kolik by celý to stálo vyrobit. A tohle je asi nejzajímavější věc a předávání právě do výroby, jak to komunikovat. Kolikrát jsem jakoby zažil tu věc, jestli jsme se o tom bavili i na předchozích frontendistech, jestli předávat jako 100% do vymyšlení řešení, nebo jestli tam nechávat nějaký prostor. Já jsem právě nad tím ještě přemýšlel a myslím si, že to je právě jako na té týmové domluvě. Protože jsem zažil vývojáře, kteří jako chtěli spíš jenom tak jako nějaký koncept, který oni si dovymyslej, ale pak jsou zase vývojáři, kteří řeknou, co já bych to vymýšlel, máme tady na to designera, celý mi to dodej. A já si právě myslím, že je důležitý v tomhle tom se vždycky pobavit, shodnout se na tom, co ty lidi jakoby potřebujou. A protože vy to budete muset do té výroby předat, někdo to musí efektivně vyrobit. A já když to vezmu teďka, jak jsme to třeba dělali v Good Data, tak, nebo jak to děláme i tady, tak mně se prostě vyplatí, když mám nějaký návrhy, tak jim to fakt těm lidem ukazovat postupně. Protože oni už můžou začít přemýšlet nad tím, jak to postavit, jak třeba udělat nějakou tu architekturu a podobné věci. A získám právě takhle i nápady na nějaký ty kompromisy, které já můžu už jako zahrnout do testování a nemusím to pak celý prostě složitě upravovat. A strašně se mi líbilo, může to znít jako přitažený za vlasy, ale to, co bylo super, že v Good Data jsme tenkrát zkoušeli jednu věc, aby jsme efektivně vyráběli, je, že jsme nutili programátory, ať se zadání učejí v podstatě naspaměť. A když jsme měli nějaký ty odhady, estimace nebo groomingy, tak oni to tam vlastně museli celý přeříkat, co se má vlastně vyrábět. A pokud někdo nevěděl, tak se vlastně celý to vysvětlení toho zadání, tak se vlastně jelo znova. Nebo se prostě ten výrobek, který jsme chtěli my jako product management, tak se prostě stopnul a dělalo se něco jiného. A my jsme tohle to nedělali z toho důvodu, že bychom chtěli jako vývojáře prudit, že se jakoby nudějí. Ale my jsme to dělali z toho důvodu, abychom si my byli jistí, že v té výrobě se potom nic nepokazí. Že oni budou dostatečně chápat to, co po nich chceme. A když oni to jako nedokážou přeříkat, tak to není jejich chyba. Je to chyba nás jako zadavatele. A takhle jsme to jako ladili a vlastně díky tomu jsme docela hodně zefektivnili výrobu. Při tom předávání, když si to tak vezmu, tak jako nebylo to takovýhle jako extrémy, když jsme řešili složitější nějaké věci, jak má vůbec fungovat nějaké napojování data a podobně. Ale řešili jsme i, proč tam jsou třeba nějaké barvičky. Jo? Pamatuju si jednu věc, že měli jsme tam už nějaký naimplementovaný tlačítka se zelenou barvou a od nás přišel návrh, který měl trošku jiný odstín. A handrkovali jsme se nad tím, proč je to jedno tlačítko tmavě zelený a to druhý ne. A bylo to jenom kvůli tomu, že vlastně jsme udělali my jako designéři tu chybu, že jsme si to neuvědomili a teď jsme to s nima museli nějak jako vyříkat a vyargumentovat. A právě na tom, kdy udělat ten kompromis, jestli opravdu je tak důležitý tam mít jako dva odstíny zelený a je to prostě má to nějaký důvod, a nebo jestli můžeme ustoupit a ušetřit tu práci těm klukům pak při udržování. Jo? Je to právě o té spolupráci. A když si to vezmu, že typicky jsem dost často spolupracoval s někým jako vzdáleně, tak tohle to vlastně vyjasňování, třeba ta kontrola té výroby nebo vůbec ta spolupráce je trošku složitější v tom, že když sedíte spolu, tak si to vlastně můžete ukázat, můžete si to přeříkat. Jo? Moc se někdo může zeptat, jak si zamýšlel tohleto. Když si to vezmu, jak fungujeme teďka s tím jedním týmem, tak je to složitější v tom, že oni mi nemůžou vlastně jako poslat v obrázek nějaký print screen nějakého řešení, protože ten je statický, já si to nemůžu proklikat. A nebo když mi to sdílí přes Hangout, tak já vlastně nevidím nějaký detaily. Takže oni to musí složitě prostě vybuildit někam na dev prostředí, já si to musím proklikat, napíšu jim zpětnou vazbu, oni to zase musí celý přebuildit a takhle se furt točíme. Takže teďka hledáme nějakou efektivnější cestu, jak tohle to jakoby vyřešit. Protože ne vždycky se prostě do Brna dostanu. A myslím si, že právě v tomhle tom jakoby příkladu se jim v tom snažím pomáhat, snažím se s nima spolupracovat a toto řešení nějak jako najít. Protože když nebudete proaktivní vy a nebude proaktivní nikdo, tak se to nikdy jako nevyřeší a bude to celý stát. A když si vezmu, jak procházíme tímhle s tím, že už nám někdo něco vyrobil,
tak potom je potřeba ten výsledek nějakým způsobem jako zkontrolovat. Ať chceme nebo ne, prostě než to jde ven, tak se na to někdo musí podívat. Typicky to dělají QA inženýři, ale pokud je tam něco spojeného s rozhraním, tak je dobrý, když se na to někdo podívá. A bylo právě super, když jsme jako seděli jako produktový tým a oni mi to právě kluci vývojáři ukazovali právě jako v průběhu, hele Michale, tady jsem udělal tohleto, teď by se chtěl vrhnout na něco dalšího, co myslíš? A takhle jsme se o tom mohli pobavit. A právě blbý, když mi to někdo nazdílí přes ten hangout, tak já tam nějaký věci s tím UXem prostě nevidím. Typicky si právě vezmu, že nějaký review toho UIka trvaly prostě hodiny. Snad nejextrémnější případ, co si pamatuju, trval snad jako nějakých 16 hodin. Že prostě se reviewovalo to UI furt do nekonečna, protože oni udělali nějakou úpravu, ta úprava rozbila další dvě věci, znáte to, a už to jelo. A právě v tomhle tom nám pomohly potom ty guideliny a právě bylo blbý v tom, že my jsme často slyšeli, že i když jsme jim dodali prostě PSDčko s krásnýma vrstvama nebo sketch, tak oni prostě neměli čas na to, aby to celý zkoumali. A tak nám prostě řekli, já to v tom prostě nevidím, a nebo jsme diskutovali právě ty zmíněné barvičky a museli jsme tohle taky nějak řešit, takže to byl pak jakoby důvod, aby jsme těm klukům usnadnili práci, tak jsme vlastně jako designéři protlačili do vývoje přes ředitele, ať se najme prostě kodér, který to bude dělat, který za to bude zodpovědný, bude vlastně zodpovědný za celou tu CSS-kovou jako architekturu, bude to mít pod palcem. A tenkrát jsme jako toho kodera najali, který se dělal s vizuálním designérem, takže když se dělali nějaké jako templatey nebo organismy a tyhle ty věci, tak vlastně oni to ze spolupráci spolu jako udělali. A myslím si, že to fungovalo docela dobře. A právě s tou kontrolou je to taky trošku složitější v tom, že možná jste to někdy zažili, že si vzpomínám na to, že jsme třeba používali ten sketch, který byl dostupný jenom na Macy, a někdo, kdo měl Windows, prostě ho používat nemohl. A teďka jak mi mu efektivně předat vlastně to rozhraní, který chceme. Takže to typicky končilo tak, že my jsme museli ten obrázek vzít, celý ho anotovat, popsat ty rozpady a i když jsme tohle udělali, tak tam stejně byly chyby a museli jsme to kontrolovat. Blbý je právě, že tohleto popisování není vůbec nějak jako udržitelný. A je to velice drahý, když si vezmu, že jako designéři, ani vy jako vývojáři, nebereme zrovna jako málo peněz. A když si vezmu, že takhle jakoby nám to všechno projde a vlastně něco máme vyrobeného, tak stejně potom musíme jít a vlastně se ujistit, že ten výrobek, to, co jsme udělali, je opravdu dobrý. Takže potom třeba s těma obchodníkama nebo s product managerem spolupracujeme na tom, že dál ověřujeme to, co jsme udělali. Voláme si se zákazníkama, zajedeme za nima, jak se jim s tím funguje. A vlastně přinášíme potom informaci pro ty vývojáře, aby věděli, že to, co udělali, dávalo smysl a případně naplánovat, jak to nějak dál budeme jako zpřesňovat. A já vím, že je někdy těžký, je to někdy jako těžký spolupracovat s dalšíma lidma a ty věci si vyjasňovat. Často ty konstruktivní diskuze, ta spolupráce je prostě o tom, že máme tendenci se nechat sežrat svým egem, že máme prostě potřebu být ty nejhlasitější, ty, co to jakoby vymyslej a budou za ty hrdiny. Ale já si myslím, že je právě potřeba jako s těma lidma spolupracovat, protože jedině tak můžeme dosáhnout opravdu rychle a efektivně těch nejlepších výsledků. A hlavně si jako budovat s kolegy jako co nejlepší vztahy. A já myslím právě, že se to potom člověku jako hodně bohatě vrátí, a bude to mít právě ty i dobrý dopady na ten produkt a vlastně vnímání člověka jako ve společnosti. Protože já myslím, že když je něco takového jako spolupráce s dalšíma lidma, neprosazování vlastního ega, že to je pro někoho jako nepředstavitelný, že by to takhle mohlo u vás fungovat, tak si myslím, že vás vlastně nikdo nenutí, abyste v té dané firmě byli, abyste s těma lidma ostatníma spolupracovali, když oni s váma nechtějí. Že zrovna teďka jako je poměrně jako jednoduchý si najít jinou firmu, protože asi nikdo z nás nechce dělat nějaké jako sračky. A myslím si, že jako lidí a firm, který ocení jako opravdu jako zodpovědný lidi, který chtějí dělat pořádné věci, je dneska poměrně hodně. A to je za mě všechno.